Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku. Část pátá. Během týdnu následujících po Yamamotově neúspěšné letecké ofenzívě spojenecké síly obnovily tlak na japonská předsunutá postavení. Generál MacArthur na Nové Guineji a admirál Holzy v Šalomounových ostrovech. Směrnice výboru náčelníku štábu z 22. března 1943 přikazovala McArthurovi zahájit postup obsazením ostrova Kirvina a Vůdlarkova ostrova, ležících severně od jeho cípu Nové Gvineje. Na žádném z nich nebyla japonská posádka a MacArthur měl v úmyslu ostrovu využít k vybudování letišť, a tím umožnit letectvu generál Majora Keneje zasazovat účinnější údery japonským základnám v Rabaulu, Kaviengu a severní části Salamounových ostrovů. Velitel 7. lodstva, viceadmiral Carpenter a jeho podřízený, velitel 7. výsadkového svazu, kontradmirál Daniel Borby, si současně ohodnali ověřit stav připravenosti vojsk a techniky sedmého výsadkového svazu, kterému měl být v následujících měsících svěřeno provedení řady velmi důležitých vyloďovacích operací. Zahájení akcí bylo stanoveno na poslední dny měsíce června, na stejnou dobu, kdy na Šalomounových ostrovech vyrazí do útoku i Holzy. Japonci se měli ocitnout v situaci, kdy nebudou vědět, kam dřív obrátit pozornost, kam napřít svoje obrané úsilí. V noci z 22. na 23. června přistály první spojenecké jednotky u pobřeží Vůdlarkova ostrova a o několik hodin později se stejná scéna opakovala na ostrově Kirivina. Na Woodlarkově ostrově málem došlo k tragickému nedorozumění. Australský pobřežní pozorovatel nebyl o operaci předem informován a když mu bylo hlášeno, že se na pobřeží vyložují, vyloďují vojáci, schromáždil domorodé bojovníky a připravil se k boji. Naštěstí zaslechl, jak se útočníci domlouvají nenapodobitelnou americkou angličtinou a vše se včas vyjasnilo. V následujících dnech přivážela vyloďovací plavidla posily, zásoby a těžké stavební stroje. Celkem 16 000 mužů bylo vysazeno na obou ostrovech na vůdlárku mořské včely okamžitě zahájili stavbu letiště. Těsně po půlnoci z 29. na 30. června se za hustého deště další americké oddíly vylodily v Nasauské zátoce 15 mil jižně od Salamaui s cílem spojit se s jednotkami australské třetí divize bojující ve vnitrozemí a postupující k Salamoule. Japonci měli v zátoce posádku asi 300 mužů speciálních námořních výsadkových sil. Poté, co byl jejich fregatní velitel, teda jejich velitel, fregatní kapitán Tsukioka, zabit leteckou pumou a nikdo jim nepřikázal bránit pobřeží do posledního dechu, uprchli do džungle, jak hned, jak začala výsadková plavidla přistávat. K úprku přispělo i to, že z jednoho z prvních člunů vyjel těžký buldozer, který Japonci pokládali za tank. Bylo to štěstí, neboť v obvykle klidné zátoce tu noc dorážel na pobřeží silný přívoj, který vrhl 17 vyloděvacích člunů tak daleko na břeh, že nemohli zpět a voda vnikající dovnitř proraženými dny je rychle zaplavila. Ve vodě se ocitla i většina radiostanic. A prvních několik hodin měly všechny na břeh vysazené jednotky velké potíže při udržování spojení s nadřízeným velitelstvím. Již 2. července američané navázali kontakt s australskou 17. brigádou. Byl tak konečně vyřešen problém zásobování Australanů, kteří doposud dostávali munici, potraviny a vše potřebné složitou a pracnou cestou. Zásoby musely být letecky přepraveny na letiště Vau a odtud je přenášeli domorodí nosiči džunglí k linii fronty. Japonský hlavní stan, zvažující v té době obnovení postupu na port Moresby přes pohoří Owena Stanleye, byl po vylodění v Nassauské zátoce nucen se svých záměrů vzdát a plně se soustředit na obranu Lae a Salamaui, nyní bezprostředně ohrožený. Útok na Novou Georgii ve snaze zabránit spojencům v postupu šalom, šalomounovými ostrovy dál na severozápad se Japonci především zaměřili na udržení pozic v jejich střední části ve skupině ostrovů nazvané podle největšího z nich Nová Georgie. Zejména šlo o letecké základy Munda na jižním pobřeží ostrova Nová Georgia a vila na nedalekém ostrově na druhé straně admirál Holzy se plány na obsazení letiště v Mundy zabýval již od ledna roku 1943. Koncem června bylo vše připraveno. Jiho tichomorské výsadkové síly měly daleko větší zkušenosti než téměř před rokem, kdy se chystalo vylodění na kvadal kanálu, poučilo se i letectvo a podstatně se zlepšila jeho spolupráce s ostatními složkami, draze zaplacené zkušenosti skvadal kanálu si dobře uložili do paměti i příslušníci oddílu námořní pěchoty, kteří měli v příštích výsadkových operacích nastupovat v prvních sledech. Datum útoku bylo stanoveno na 30. červen 1943 a k vylodění mělo dojít současně na pěti místech. V kotvišti Vighem na jihovýchodním pobřeží ostrova Vangunu, v Segi na nejjižnějším cípu Nové Georgie, ve Viru, pět mil východně od Segi, o Naivisi na jihozápadním pobřeží Nové Guineje a na ostrově Rendova, který byl od základny Munda na dostřel polního děla. Poté měl bez odkladu následovat útok proti hlavnímu cíli – samotné Mundě. V případě jednoho z vybraných míst bylo ze zcela nepředvídatelných důvodů nutno vylodění uspíšit. V prostoru Segy se nacházelo stanoviště novozélanděna Donalda G. Kennedyho před válkou příslušníka britských správních úřadů a po obsazení ostrova Japonci pobřežního pozorovatele a organizátora partizánských oddílů domorod. Kennedy udržoval prostřednictvím vysílačky neustálý styk se spojeneckým velitelstvím informoval o činnosti japonských pozemních sil, o pohybu japonského námořnictva v okolních vodách, staral se o záchranu sestřených letců a včas varoval spojence před nebezpečím náletů mířících do jižní části Šalomounových ostrovů. Kennedy byl jedním z mnoha pobřežních pozorovatelů rozmístěných v džunglích jihotichomorských ostrovů a prokazujících válečnému úsilí spojenců neocenitelné služby. Instituci pobřežních pozor pozorovatelů zřídila krátce před vypuknutím tichomorské války Spravodajská služba australského námořnictva. Jejich působnost zpočátku zahrnovala Novou Guineu, Bismarkovo souostroví, Šalomounovi ostrovy, a později i nizozemskou východní Indii. Základní kádr pobřežních pozorovatelů tvořili britští, australští a novozelandští pracovníci civilní zprávy zařazení do australské armády. Jak válka pokračovala, posilovali jejich řady i odborníci armády Spojených států. Úspěšnou činnost pozorovatelů umožňovala těsná spolupráce s domorodým obyvatelstvem, které v naprosté většině japonské okupanty nenávidělo a vedlo proti ním nelítostnou gerilovou válku. Například v džunglích Nové George se Japonci mohli pohybovat jen ve větších skupinách. Jinak byl jejich osud špečetěn. Mizeli bez stopy. Samozřejmě japonské velení dělalo vše, aby nebezpečné činnosti pobřežních pozorovatelů zabránilo. Kennedyho se napřed pokusili zlákat, aby se dobrovolně vzdal s že s ním bude zacházeno jako s první třídy a nevzdáli se, dopadne ještě hůř, než si vůbec dokáže představit. V tomto směru mohl Kennedy Japoncům pevně věřit. Dnes 17. června proti němu a jeho spolubojovníkům Japonci vypravili rotu pěchoty a kulometnou četu. Kennedy požádal spojenecké velitelství o pomoc a kontraadmiral Richmond K. Turner, velitel třetího výsadkého svazu, což byla součást Holzeova třetího lidstva, ji muži, který mnohokrát prokázal statečnost a vykonal velkou a záslušnou práci, neodmítl. 20. června vypluli na Ksegi na palubách dvou torpedoborců dvě úderné roty námořní pěchoty. Plavba nepostrádala dramatičnosti. V noční tmě a s nedostatečnými mapami si v korálovými útesy posetých pobřežních vodách nedokázali poradit ani zkušené posádky. Oba torpédoborce najeli na korálovou bariéru, ale naštěstí poškození nebyla vážná. Nakonec podle ohňů zapálených Kennedym a jeho pomocníky našli správná místa, vysadili námořní pěšáky a po se vrátili k Tulagi. O den později další dva torpedoborce, tentokrát již bez potíží, dovezli dvě roty pěchoty pozemního vojska. Japonský expediční oddíl byl pak zničen do posledního muže. Velitelství v Rabaulu však ku podivu tento incident ani jiné známky zvýšené spojenecké aktivity nezneklidnili a vše nasvědčovalo tomu, že vůbec netuší, že se spojenci chystají každým okamžikem zahájit velkou ofenzivní akci. Je pravdou, že v posledních dnech června americké bombardéry denodenně napadaly letiště v Mundě a Vile, čímž znemožňovaly pravidelné starty japonských průzkumných letounů. Mohli je však nahradit letouny startující z ledišť na Buganvilově ostrově a v Rabaulu. Japonci zřejmě přecenili výsledky nedávné Yamamotovy operace I, a věřili, že na dlouhou dobu oslabila spojenecké možnosti. Z toho uspokojení je nevyburcovaly ani poznatky o čilém pohybu lodí a letounů mezi Kvadalkanálem a Novou Kaledonií. Odkud přicházela většina posil a válečného materiálu vojskům bojujícím na Šalomounových ostrovech. Japonci se domnívali, že jde jen o posilování kvadalkanálské posádky a nic víc. Náhlý pokles aktivity na spojeneckých zásobovacích trasách a pokles dosud intenzivní rádiové komunikace, který nastal od 26. června, je ještě víc ubezpečil, že bezprostřední nebezpečí nehrozí. Přitom opak byl pravdou. K uklidnění došlo proto, že přípravy k útoku byly prakticky skončeny. Až v noci z 29. na 30. června japonská ponorka RO-103, hlídkující poblíž Raselova ostrova, zahlédla invazní loďstvo mířící k Nové Georgii. A to už bylo pozdě na účinná protiopatření. Zejména když Japonci předtím stáhli značnou část letounů z letišť ve středních a severních Šalomounových ostrovech do Rabaulu, aby je uchránili před opakovanými údery spojeneckého letectva. Nemohlo zasáhnout ani japonské námořnictvo, neboť hlavní síly spojeného letectva byly souseděny ve vzdáleném truku a v Rabaulu se nacházel pouze jeden lehký křižník a osm torpedobor. Za této výhodné situace mezi půlnocí a čtvrtou hodinou raní 30. června začala v určených prostorech přistávat invazní plavidla. Hlavní výsadek, tzv. západní invazní skupina, směřoval k severnímu pobřeží ostrova Rendova, které jen pět mil široký kanál Blanche odděluje od Mundy na Nové Georgii. Zřídí vylodění osobně kontraadmirál Richmond K. Turner z paluby své vlajkové lodi McCauley. Tropický liák, který udeřil bez výstrahy, těsně předtím, než pravidla prvního sledu dorazila k pobřeží, stížil orientaci a v proudech deště minulovka Zane uvázla na korálovém útesu. Přestože stroje zabírali plnou silou, Pravidlo se nepohnulo z místa a až v odpoledních hodinách je vysvobodila vlečná loď. Tři transportní torpédoborce i za velmi špatné viditelnosti vyložili úderné oddíly, které měly zabezpečit vylodění druhé vlny, ale v dešti a tmě převážná část výsadků vstoupila na břeh na nesprávném místě, což znemožnilo úkol splnit. Kontraadmirál Turner však trval na pokračování operace, napadení a likvidaci japonských pobřežních obraných postavení. Hned po rozednění přistávaly u ostrova Rendova hlavní síly přivážené čtyřmi transportními a dvěma nákladními loďmi. Do tohoto okamžiku nepřátelská obrana, zejména pobřežní baterie 120 mm a 140 mm děl, chránící mundu před útokem z moře, mlčela, protože děla měla transportní lodi na dostřel. Přestože děla měla transportní lodi na dostřel, později vešlo ve známost, že se Japonci domnívali, že lodi míří přímo k mundě a proto vyčkávali, až se přiblíží na vzdálenost zaručující naprostou jistotu zásahu. Teprve když plavidla přirážela k rendově, si japonští dělostřelci uvědomili svůj omyl, ale v zápětí se dopustili dalšího. Místo na transportní lodi zahájili palbu na plavidla, která měla nejblíže, a to na čtyři torpédoborce hlídkující v kanálu Blán. Jeden z nich si se poškodili, ale souseděná palba ostatních baterie brzy umučela. Podle původního plánu měly být nákladní lodi vyloženy do 11.30 30. dopoledne. Krátce před 9 hodinou však byl vyhlášen let, protiletecký poplach, lodi okamžitě opustili kotviště, zamířili do kanálu Blanche a 32 stíhaček letecké ochrany se připravilo k boji. Ukázalo se, že šlo o planý poplach. Nicméně přerušení vykládky způsobilo značné zdržení. V 11 hodin dopoledne byla na břehu polovina nákladu a výsadkových vojsk a dosud se neobjevilo jediné japonské letadlo, přestože letiště na Buganvilově ostrově byla vzdálena necelých 20 minut letu. Důvodem bylo jednak to, že se Japonci zmíněným neuváženým stažením letounů ze základen v Šalomounových ostrovech připravili o možnost rychlého zásahu, jednak ve stejnou dobu docházely zprávy, že se Arterova vojska vyloďují v Nasauské zátoce na Nové Guineji. Velící důstojníci v Rabaulu, zejména viceadmirál Kusaka a velitel 11. letecké flotily kontradmirál Joshima, nevěděli, kam svoje letouny poslat dřív. Až v 11 hodin 15 minut přiléto 27 ZEKE, ale v prudkém boji s americkou stíhací ochranou byla téměř všechna zničena. 15 hodin odpoledne vykládka munice a zásob na ostrově Rendova skončila a kontradmirál Turner dal invaznímu uskupení rozkaz k návratu na Kvadalkanál a Tulagi. Krátce před 16. hodinou ohlašovali radiolokátory na odplovajících Turnerových lodích blížící se skupinu nepřátelských letadel. Bylo to 25 torpédy vyzbrojených dvoumotorových bombardérů Betty, doprovázených 24 zeke z rabalského letiště. Poté, co přístav ostrova Rendova měli našli prázdný, vydali se japonští piloti stíhat Ternerů svaz. Kontradmirál, včas varován radarem, přivolal 16 korzérů 20, 221. perutě letectva námořní pěchoty a plavidla se připravila k obraně. Transportní a nákladní lodi pluly ve dvou kolonách chráněný po stranách sedmi torpédoborci. Turner opět použil taktiky, která se výtečně osvědčila při náletech nepřátelských torpedových bombardérů v průběhu kvadrátkanálské operace. Nechal svoje plavidla co nejdéle obrácena k nalétajícímu nepříteli boky, tedy skýtající ideální cíl pro útok torpédy. A v posledním okamžiku dal přípas příkaz k ostré změně kurzu o 90 stupňů, čím vystavil útoku jenom úzké zádě. I když většina japonských bombardérů byla sestřelena dřív, než mohly způsobit nějakou škodu, několika se přece jen podařilo prorazit stíhaní ochranu i slonu palby palubních zbraní. Japonský pilot, který si vybral za cíl Ternerovu vlajkovou loď McCauley, měl buď velké štěstí, nebo dobře znal své řemeslo nedal se zmást ven Ternerovou a zaútočil v pravou chvíli a ze správného směru. Přestože velitel Kaulie, fregatní kapitán Robert Rogers, zahlédl stopu blížícího se torpéda a blesku rychle vydal rozkaz k nové změně kurzu, pomalá nákladní loď nedokázala provést obrat včas a torpédo ji zasáhlo přesně uprostřed trupu v prostoru strojovny. Naštěstí nevypukl požár, ale strojovna a zadní skladiční komory byly zaplaveny a do dalších skladišť začala pronikat voda. Kontradmirál Turner přestoupil na torpedoborec Farnhold, další torpedoborec převzal většinu posádky mekkauleje a druhá nákladní loď ji vzala do vlek. Turner ponechal k ochraně, ochraně obou plavidel spojených s silným ocelovým ladem dva torpédoborce a zbytek uskupení pokračoval v návratu na základ. Ve na šest večer se objevilo osm střemhlavých valů. Ani jedna jejich puma však nenasla cíl a tři letouny byly sestřeleny přesnou protiletadlovou palbou. Jeden z nich kulometem obsluhovaným pár muži posádky, kteří zůstali na palubě ochromeného McCauleye. Jak ubíhal čas, do trupu Mekauleje vznikalo stále větší množství vody, záchranná družstva tomu nebyla z to zabránit a záť lodi se pozvolna ponořovala. Admiral Turner, který z můstku Mekauleje během bojů o Quarral kanál po řadu měsíců vedl konvoje, přivážející posily a zásoby, jejichž doručení rozhodovalo o tom, Zda američané zvítězí nebo prohrají ve své první pozemní ofenzivní operaci, právě zvažoval, zda má na palubě zasažené lodi vyslat, vyslat další záchranou skupinu a pokusit se udržet ji nad vodou, nebo dát příkaz k jejímu potopení, když ve 20 hodin 23 minut exploze dvou torpéd jeho dilema vyřešili. McCauley v pár minutách zmizel pod hladinou. Turner i jeho štáb si marně lámali hlavu, kde se torpeda vzala, neboť v kritickou dobu nikdo nezahlédl žádné nepřátelské letouny, ani nebyla zjištěna přítomnost ponorky. Záhada se vyjasnila příštího dne ráno, když se z noční plavby vrátilo do přístavu na ostrově Rendova šest motorových torpedových člunů, a jejich velitel, korvetní kapitán Robert B. Kelly, hlásil potopení nepřátelské nákladní lodi v kanálu Blán. Jak se ukázalo, Kelly byl před vyplutím informován, že žádná vlastní pravidla se nebudou v kanálu ve večerních a nočních hodinách zdržovat a proto se oprávněně domníval, že útočí na nepřítele. Po této události, která za jiné konstelace mohla mít velmi vážné následky, byla eskadra torpedových šunů podřízena přímo kontradmirálu Turnerovi a byl jí přidělen spojovací důstojník z Turnerova štábu. Jednotkám vysazeným na ostrově Rendova brzy vznikly vážné potíže. Hlavní část zásoba munice byla složena na pobřeží v prostoru bývalé kokosové plantáže. Vytrvalý déšť proměňoval červenou línu plantáže v bláto. Rozhodnily se i blízké potoky. Před válkou vybudovaná půl druhého kilometru dlouhá cesta spojící pobřeží s vnitrozeným. Sice větší část prvního dne sloužila dobře, ale zaneštějí hustý provoz těžkých nákladních vozidel brzy změnil v pruh hlubokého bláta. Řidiči ženijních jednotek museli pomocí lan přivázaných ke stromů neustále vyprošťovat uvízlá auta aby mohl pokračovat převoz zásob nahromaděných na pobřeží na lépe chráněná místa hlouběji ve vnitrozemí. Porazili i stovky kokosových palem a nařezali z jejich kmenů čtyřmeslové klády, kterými se pokoušeli cestu spevnit. Bláto se však zdálo bezedné. Jeden bůdozer, vystaný na pomoc, se do něj zabořil tak, že téměř zmizel rozdělování a rozvoz materiálu stěžovalo nedostatečné označení beden a kontejnerů. Lékařské potřeby byly smíchány s potravinami, benzínem a municí. Ve změti tisíců tun materiálu všeho druhu se například ztratila část radiostanic určených pro velitelství ostrovního přístavu. Nepořádek a zmatek způsobený vozidly uváznými na neprůjezdných cestách Nabyl druhého dne takových rozměrů, že velitel invazních vojsk, generálmajor John Hester, musel kontradmirála Turnera požádat, aby vyloďování dalších vozidel pozdržel, dokud nebude situace na předmostí vyřešena. Navzdory potížím, vzniklým na pobřeží ostrova Rendova a ztrátě Turnerovy vlajkové lodi, Proběhly 30. června vyloďovací operace úspěšně. 6 000 mužů, 43. pěší divize, 24. námořní ženýní prapor, mořské včely, spolu s dalšími jednotkami námořnictva a 9. obraný prapor námořní pěchoty bylo vysazeno se zbraněmi, pohonými hmotami, potravinami, municí ženým materiálem i osobními věcmi. Japonci sice oznamovali, že způsobili Ternerovu lodstvu těžké škody, ale současně přiznávali, že vzhledem k úporným zásahům nepřátelských stíhaček nebohl být invaznímu konvoji zasazen rozhodný úder. Dne 1. července přivezli tankové výsadkové lodě na ostrov Rendova další válečný materiál, včetně 155 mm houfnic a 150 mm kanónů. Současně připlouvaly posily i do kotviště Vighem, do Segy a do Viru. Do 5. července byly všechny jednotky účené k útoku na Novou Georgii připraveny s hlavními silami souseděnými na ostrově Rendova. Japonci zpočátku nebyli schopni účinných protiakcí až 2. července schromáždil velitel loďstva Jiho východní oblasti viceadmirál Kusaka, kterému podléhala i 11. letecká flotila, kontradmirála Takajiho Joshimi, 11 stíhaček a 13 semnových bombardérů z letadové lodi Ryujo, 11 dvoumotorových bombardérů a 20 stíhaček z pozemních základen, a menší počet bombardérů mu dočasně poskytlo pozemní vojsko. Téhož v vlna špatného počasí ochromila činnost předsunutých spojeneckých letišť a veditele letectva na Šolomounových ostrovech, kontradmirál Mitcher, proto povolal všechny operující letouny zpět na základ. Toto opatření zbavilo novou Georgii letecké ochrany. Nevzlétly ani průzkumné letouny. K tomu všemu ještě 2. července porucha vyřadila z činnosti radiolokátor umístěný na pobřeží ostrova Rendova. Za této situace Kusaka vyslal všechny svoje letouny k náletu na americké předmostí na Rendově. K ostrovu se přiblížili v odpoledních hodinách, nějakou dobu kroužili částečně kryty mraky ve vzdálenosti několika mil a poté zaútočili. Mnoho vojáků na pobřeží je zahlédlo. Domnívali se však, že jde o vlastní letadla a až padající tříštivé pumy je vyvedli z omylu. Souseděný vojsk a materiálu skýtalo výtečný cíl. Na třicet mužů bylo zabito a přes 200 zraněno, pumy zasáhly i skladiště pohoných hmot, varali s benzínem explodovaly a šířily se požáry. Byla poškozena tři z vyloďovacích 150, z vyloděných 155 mm děl a téměř zničena právě postavená polní nemocnice se 125 lůžky. Ranění museli čekat víc než 24 hodin, než se jim po převezení na kvadalkanál dostalo žádného ošetření. Američané zaplatili tvrdou cenu za to, že polevili v ostražitost. 2. července také poprvé zasáhla i nepřátelská bojová plavidla. Lehký křižník Yubari z devíti torpedoborci vplul pod ochranou tmy do kanálu Blanche a na ostrov Rendova se snesly stovky 140 mm a 127 mm granátů. Naštěstí Japonci špatně mířili a téměř všechny granáty, které byly použity v této akci, explodovaly neškodně v džungli, daleko za pobřežním pruhem. Několik mil jižněji v tu dobu hlídkovali tři motorové torpedové čluny a jejich posádky zahlédly záblesky u ústích děl japonských lodí pálících salvu za salvou. Čluny se rychle přiblížily, ale velitel skupiny, korvetní kapitán Kelly, měl ještě příliš čerstvě v paměti nedávný incident s McCaulim, proto velmi opatrně zjišťoval, co jsou neznámá plavidla zač, nebyl si úplně jist, ani když ve tmě proplul mezi nimi. Japonci ovšem žádné pochyby mít nemuseli, proto čtyři torpédoborce na čluny okamžitě zaútočili. Malá plavidla náhle zaskočená daleko mocnějším soupeřem vypálila šest torpéd a poté hledala záchranu v rychlém úniku. To se jim naštěstí podařilo, a ani Japonci se už déle nezdržovali a odpluli. Po získání vhodného nástupiště okupací ostrova Rendova bylo možno přikročit k útoku na Mundu. Admirál Holzy, nepochybně povzbuzen dosavadním chabým japonským odporem, přikázal kontradmirálu Turnerovi a generálmaju Hesterovi, zahájit tuto druhou a rozhodující fázi operace už 2. července. Hlavní síly 43. divize měly překročit kanál Blanche, vylodit se na pobřeží Nové Georgie a poté postupovat k Mundě a obsadit ji. Problémy vznikly s výběrem nejvhodnějšího místa k vylodění. Podle zpráv průzkumu chránila pláž Liana, Lajana, nacházející se pouhé 3 kilometry od Mundy, silná nepřátelská obraná postavení, zatímco pláž Zanana o pět kilometrů dál na východ byla zabezpečena daleko méně. Generalmajor Hester proto rozhodl o vylodění na Zaně s tím, že útočící jednotky odtud proniknou džunglí k Mundě. Je s podivem, že zkušený kontradmirál Turner, který dobře znal průběh těžkých bojů na Kvarál kanálu, na takové řešení přistoupil. 43. divize se tak ocitla v obdobné situaci, jako Japonci před několika měsíci na kvadál kanálu, když se probíjeli zeleným peklem tropické džungle k Hendersonovu letišti. Cíle dosáhly vyčerpaní a vysílení a už neměli fyzických sil k prolomení americké obrany. Současně s nástupem západní invazní skupiny z ostrova Rendova, se měla tzv. severní invazní skupina, tvořená třemi prapory pěchoty, celkem o 2600 mužích v čele s plukovníkem Herim Livercegem, vylodit na severním novogeorgijském pobřeží v kotvišti Rice v Kulském zálivu. Jejím úkolem bylo obsadit blízký přístav Bajroko, přes který Japonci přisunovali z ostrova. Kolobangara, posilí a materiál pro Mundu. Kromě přetnutí této důležité zásobovací trasy by tím bylo Japoncům znemožněno užít Bajroka k ústupu na Koloman, Kolomambangaru, až budou vytlačeni z Mundy. Plukovníka a jeho muže přepraví na místo určení sedm transportních torpedobord. Vylodění zabezpečí podporná skupina kontraadmirála Waldena. Airsforce s lehkými křižníky Honolulu, Helena, St. Louis a devíti torpedoborci, která současně napadne palbou děl japonskou základnu Vila v Kolomangaře. V době, kdy se ve spojeneckých štábech končily poslední úpravy plánů útoku na Mundu, generál Imamura a viceadmirál Kasuka kteří měli v úmyslu udržet mundu za každou cenu, rozhodli, že posílí jednotky generálmajora Nobura Sasakiho, rozmístěné na Nové Georgii a na Kolombangaře, kolom o dalších 4000 mužů Japonské 17. armády. Jejich přeprava z ostrova Shortland, ležícího jižně od Buganvilu zajistí torpedoborce a první skupina tří z nich, měla dorazit ke Kolomambangaře v noci ze 4. na 5. července. A ve stejnou dobu se měl v zálivu Kula objevit i svaz kontraadmirála Ainsworse. Ainsworsovi lodi vpluli do Kulského zálivu krátce před půlnocí a 5. července v půl jedné ráno zahájili křižníky a torpedoborce palbu na vilu 152 2 mm a 127 mm děly. Později se hlavně obrátili k pobřeží Nové Georgie, k přístavu Bajroko, výkladišti posil přicházející z, Kolom, z Kolombangary. Osilování ještě neskončilo. Když se na obrazovce radiolokátoru ukázali dva kontakty označující hladinová plavidla, nacházející se u ústí Kůzkého zálivu. Ensworth dal zastavit palbu a svaz zamířil na sever ověřit, co se za podezřelými kontakty skrývá. Pochybnosti netrvaly dlouho. Bylo 49 minut po půlnoci, když dělostřelský důstojník na torpédobolci Strong zahlédl na tmavé hladině zálivu světelkující stopu rychle se blížícího torpéda. Ještě než stačil upozornit můstek, Torpédoborcem otřásla hromová exploze. Výbuch roztrhl boční plátování na obou stranách lodi, zničil přední kotelnu a valící se voda rychle zaplavovala strojovnu. Strong se rychle naklonil silně na pravobok. Torpedo vypálil jeden z torpedoborců japonské skupiny, přivážející do Vili první část rabaulem vyslaných posil, a to z takové vzdálenosti, že američané nemohli uvěřit, že je to vůbec možné. Domnívali se, že musela zautočit ponorka. Japonci varování palbou děl křizníků ostřelujících vilu a bajroko správně odhadli, že v zálivu operuje daleko silnější nepřátelské uskupení. Neměli chuť pouštět se do nerovného souboje a tak z bezpečné vzdálenosti jen vystřelili několik torpéd, z nichž jedno cíl našlo a poté se i s nevyloženými vojáky na polubách vrátili zpět k ostrovu Shortland. Těžce poškozenému a potápějícímu se Strongu přispěli na pomoc torpedoborce Oubenon a Chevalier. Velitel Strongu prozatím pozdržel vydání rozkazu k opuštění lodi, protože doufal, že pomoc přijde dřív, než situace začne být kritická. Díky zcela klidné hladině zálivu mohl ševalier přirazit přídí a štěsně k levovoku strongu. Mezi obyma plavidly byla přetažena lana a sítě a posádka strongu začala přestupovat na Chevalier. V tom okamžiku došlo k nepříjemnému překvapení. Po dobu předchozího ostřelování japonských postavení pobřežní baterie mlčely nehodlali záblesky výstředů prozradit svá umístění a obrátit na sebe pozornost nepřítele, disponujícího daleko větší palebnou silou. Nyní využili situace, kdy tři americká plavidla, jedno z nich neschopné pohybu a dvě zaměstnána záchanými pracemi, skýtala lákavý cíl, zejména po osvětlení světlicem. Ironií celé situace bylo, že při plánování akce kontraadmirál Ensworth žádal, aby mohl ostřelovat i malou zátoku na pobřeží Nové Georgie, ve které se podle dřívějších zjištění nacházela nepřátelská děla. Protože však poslední letecký průzkum jejich přítomnost nepotvrdil, byla žádost zamítnuta. A právě tato 440 mm děla, pálící z postavení na pahorku nad zátokou salvu za salvou, začala teď americké torpedovorce nebezpečně ohrožovat. Oubenon palbu okamžitě opětoval. Chevalier pokračoval dalších sedm minut v záchranných pracích, pracích a zatímco na jeho přijídi přibývalo tosečníků, baterie na zádi se připojily k dělům Oubenonu. Když bylo zřejmé, že japonští dělostřelci se zaměřují stále přesněji a každá jejich další salva již může znamenat přímý zásah, Velitel Ševalieru rozkázal záchranné práce ukončit. Byl nejvyšší čas i z jiného důvodu. Strong se nezatržitelně nožil pod hladinu a minutu poté, co se Ševalier vzdálil, klesl do hlubin. Přitom explodovaly hluminé pumy uložené na pravoboku, jejichž detonátory nebylo možné zneškodnit, neboť nakloněný pravobok zalila voda bezprostředně po zásahu torpédem. Tlak vyvolaný vzepětím vodních mas po obrovité explozi usmrtil mnoho mužů, kterým se nepodařilo včas přestoupit na ševaliér, a proto naskákali z paluby potápějícího se torpedoborce do vody. Z těch, kteří přežili, část doplavala na břízké, blízké pobřeží Nové Georgie a část, včetně velitele fregatního kapitána Wellingse, zachránili další torpedoborce vyslané Ainsworthem na místo katastrofy po umlčení nepřátelských baterií. Zatímco na moři Duněla děla, transportní skupina vykládala v kotvišti Rajs vojáky plukovníka Liverseže. V 6 hodin ráno 5. července byli všichni na břehu a začali s přípravou na úmorný pochod džunglí k 13 km vzdálenému přístavu Bajroko. Před pátou hodinou odpolední 5. července, kdy se svaz kontradmirála Ensfora, vracel ke kvadal kanálu, přišla z Holzího velitelství informace založená na hlášení pobřežních pozorovatelů, že na základně Buin na jižním cípu Buganvilova ostrova zvedá kotvy Tokijský expres. Tři Ensforsovy křižníky Honolulu, Helena a St. Louis a torpedoborce Nikolas a Obenon okamžitě obrátili o 180 stupňů a rychlostí 29 uzlů se podél východního pobřeží Nové Georgie vydali zpět ke Kůzkému zálivu. Torpedoborce Redford a Jenkins, kterými admirál Halsey nahradil potopený Strong a lehce poškozených Chevalier, dokončili v Tulagi co nejrychleji tankování, doplnili munici a vyrazili, aby se připojili k hlavním silám Ainsworthova svazu. O půlnoci z 5. na 6. července svaz dosáhl nejzápadnějšího výběhu výběžků Nové Georgie. Lodi zpomalili na 27 a potom na 25 uzlů. Kontraadmirál nařídil nejvyšší stupeň bojové pohotovosti a od této chvíle všichni již napětím čekali, kdy matnice radiolokátorů ohlásí nepřátelská plavidla. U skupení desíti torpedoborců japonského kontraadmirála Terua Akiami které posetnění vypulo z bujnu, se v tuto dobu již nacházelo v Kulském zálivu. Sestávalo ze dvou transportních skupin, vezoucích do posily a zásoby pro obranu mundy a z podpůrné skupiny. Akijama měl zatím štěstí. Mraky honící se poloobloze obloze jej chránili před pátrovými zraky osádek černých koček, to byly černé kočky dvoumotorové létací čluny typu Katalina, natřené na černo a vybavené pro noční průzkum. Nicméně 6. července v 1 hodinu a 40 minut po půlnoci se jeho lodi objevily na americkém radaru. Vzdálenost mezi oběma nepřátelskými uskupeními byla v tu dobu 13,5 míle. Zatímco Japonci se rozdělili, dvě transportní skupiny mířily k vile, a podporná skupina tří torpedoborců v čele s Akujamojou vlajkovou lodí Nizuki, vybavenou radarem, se stáhla dál na sever, Ainsworthův svaz se rozvinoval do bojové formace a připravoval se k bitvě. Američané v tuto chvíli neznali přesný počet nepřátelských plavidel. Jednak obrazovky radiolokátorů zachycovaly falešné odrazy od pobřeží hlízké Koloma Bangary, bangary a jednak jedna z japonských transportních skupin se po změně kurzu ocitla mimo dosah radaru. Když se v jednu hodinu 54 minuty vzdálenost mezi Američany a Akiamovou podpornou skupinou zkrátila na 6 mil, zaznamenal její přítomnost radar na Nizuki. Akiyama dal okamžitě zvýšit rychlost na 30 uzdů, ale ve stejnou dobu již Ainsworth vydal rozkaz k zahájení palby. 152 mm děla amerických křižníků zaburácela a hned první salva zasáhla vlajkový japonský topro, torpedoborec Nijizuki tak tvrdě, že plavidlo s roztištěným kormidlem a proraženým trupem vybočilo z formace a jeho podpaloby za, začaly s děsivou rychlostí zaplavovat proudy vody. Zbývající dva torpedoborce japonské skupiny vystřelili 16 torpéd. Šli šlo o výkonná torpéda typu 93. Japonci je nazývali dlouhá kopí a jejich obětí se teď stal lehký křižník Helena. Tři z nich jej zasáhla pár minut po druhé hodině raní. První explodovalo na čáře ponoru mezi první a druhou dělovou věží, odtrhlo celou přítlodí a do jejího trupu, nyní zkráceného téměř o čtvrtinu délky, sedral nezastavitelný příval vody. Druhé se zabořilo do boku křižníku pod komínem číslo dvě mezi přední strojovnou a kotelnou číslo tři. Okamžitě prudce poklesl tlak páry a byla přerušena dodávka elektrického proudu. Třetí torpédo prorazilo dno lodi, další stovky tun mořské vody se valily přes zdemolované přepážky a z rozbitého potrubí stříkala nafta olej. Námořníci, kteří unikli z pekla rozpoutaného v podpalubí a dostali se na nakloněnou hlavní palubu, viděli, jak se záď křižníku zvedá do výše a sotva se dokázali udřet na nohou. Spojení mezi jednotlivými částmi lodi bylo přerušeno a tak rozkaz kapitána Charlesa P. sila k opuštění lodi byl předáván ústně. Z prostoru radiostanice se vypotácel spojovací důstojník a hojil do moře oloven zatížené vaky s tajnými dokumenty a kódy. Stejně naložila obsluha radiorokátoru s nejdůležitějšími částmi přístroje. Byly rychle spuštěny záchrané prámy, námořníci skákali v houfech do vody a jako poslední opouštěl palobu kapitán Sesil. Šest minut po vydání rozkazu k opuštění lodí se křižník potopy. Na olejem pokryté hladině zůstala jen převrácená odlomená příď a stovky trosečníků přibržujících se prámů a trost. Na vlajkovém křižníku kontradmirála Ensvorsa Honolulu z počátku katastrofu, která postihla Helenu, nespozorovali. Až když neodpovídala na signály, Začalo se rozmáhat neblavé tušení, že se přihodilo něco vážného. Bitva zatím pokračovala dalších 20 minut. Japonské torpédoborce se bránili torpédy vystřelovanými ze značné vzdálenosti. Snažili se od nepřítele udřet odstup, neboť jejich děla menších ráží nemohla soupeřit s intenzivní palbou amerických křižníků které za tu krátkou dobu vystřílili přes dva a půl tisíce granátů. Po vyprázdnění torpedomotů se začaly japonské lodi stahovat. První fáze bitvy skončila. Japonci ztratili torpedoborec američané lehký křižník. Z ostatních lodích na obou stranách nebyla poškozená žádná. Ve 2 hodiny 27 minut Japonci zmizeli z obrazovek amerických radarů a Ainsworth přikázal zastavit palbu. To již byl informován o osudu Heleny vyslal proto Nikolase a Redford k záchraně tosečníků a ve víře, že japonské uskupení rozprášil, se zbývajícími plavidly se vracel k Tulagi. Ve 3 hodiny 41 minut Nikolas s Redfordem spustili čluny, které začaly sbírat námořníky roztroučené na Ingoustově černé hladině zálivu. Zakrátko však radiorokátor na Nikolasu ohlásilo kontakt blížící se značnou rychlostí od západu, hned na to Redford hlásil druhý. Záchranné práce byly okamžitě přerušeny a se slibem, že se vrátí, vyrazila obě plavidla vstříc nepříteli. Šlo o japonské torpédoborce Susuzukaze Susu, Susu, a Tanikaze, které zatím v bezpečné vzdálenosti nahradili vystřelná torpéda a nyní se vraceli k novému útoku na Ainsworthovo uskupení. Tam, kde předpokládali, že nepřítele najdou, však nebyl nikdo. Nichola se s Redfordem nespozorovali, proto s konečnou platností opustili záliv. Obě americké lodi se mohly vrátit k záchraně trosečníků. Amagiri, Hatsuyuki, Nagatsuki a Satsuki, čtyři torpédoborce transportní skupiny kapitána Yamashira, v tu dobu již vyložili uvili zásoby a 1600 vojáků a vydali se na zpáteční cestu. Ve tmě a bez radaru Nagatsuki najel pět mil severně od Vili na korálový útes. Uvázel tak pevně, že ani přispěchavšímu Sucukimu se nepodařilo jej uvolnit. Ve čtyři hodiny ráno Sutsuki zanechal marných pokusů a spolu s Hatsuyukim zamířili k bujinu a torpedoborec Amagiri s kapitánem Yamashirou na palobě zvolil poněkud odlišnou trasu podle východního pobřeží Kolomangbangary a ta jej krátce po páté hodině raní přivedlo na místo, kde naftou pokryté vodě bojovali o život trosečníci z Nýzuky. Jamašino přikázal zastavit a z paluby byla schozena záchranná lana a sítě. Ve stejnou dobu, o šest mil dál na sever-západ zachraňovali trosečníky z Heleny Nikolas s Redfordem a Amagiri neunikl pozornosti jejich radiolokátorů. Po druhé přerušili záchranné práce a vypluli směrem k japonské lodi. O několik minut později je hlídky na Amagiri spozorovali. I japonský torpedoborec opustil trosečníky a vyrazil útočníkům v ústreti. Oba soupeři vystřelili torpéda, žádné z nich však nenašlo cíl. I když jeden smrtonosný doutník projel jen 3 metry za zádi Redfordu, poté zaduněla děla. Američtí dělostřelci měli lepší mušku, a jeden jej granát zdemoloval radiostanici Amageriho a vyřadil z činnosti okruh kontroly palby. To přesvědčilo kapitána Yamashira, že bude lepší nepokoušet dál štěstí a v souboji s přesilou japonská loď se zahalila kouřem a vysokou rychlostí opouštěla bojiště. Trosečníci z Nýzuky, kromě o nich několika, které Amagiri stačil vytáhnout, byli ponecháni svému osudu. Na třista jich zůstalo ve vodě a většina z nich zahynula, včetně kontraadmirále Akiyami a velitele potopené lodi. Po třetí se Nikola s Redfordem vrátili na místo zániku Heleny a po třetí byli přinuceni trosečníky opustit, neboť radar ohlásil nový kontakt. Druhá japonská transportní skupina složená ze tří plavidel vyložila ve vile přepravované vojáky a válečný materiál a poté torpedoborce Mikazuki a Hamakaze nepozorovány ze zálivu odpluli. Torpedoborci Mochizuki, na jeho špalubě se nacházel velitel skupiny kapitán Kuneo Orita, trvala vykládka o hodinu déle a právě on se nyní objevil na obrazovce amerického radaru. Na vzdálenosti pěti mil začal dělostřelecký souboj. Trval jen krátce a v 6 hodin 15 minut močizuky stejně jako před ním Amagiri, dal přednost ústupu. Teď musel velitel divize amerických torpedoborců kapitán McInnery rozhodnout, jak dál. Na palubách Nikolase a Redfordu měli 574 muže zeleny a nepochyboval, že se brzy objeví japonské letouny startující po rozednění z letišť v severovýchodních Šalomounových ostrovech. Nemohl za bílého dne vystavovat svoje lodě takovému nebezpečí, proto zanechal na hladině ku pomoci tosečníkům tři motorové šluny s dobrovolníky a nabral kurz na jihovýchod k Tulagi. Hladina Kulského zálivu se vypráznila zůstali jen trosečníci z potopeného japonského torpedoborce a amerického křižníku. Stále se na vodě držící odtržená příď Heleny a torpedoborec Nagatsuki uvází na korálových útesech u břehu Kolombangary. Jeho velitel musel mít z leteckého útoku daleko větší obavy než kapitán McKinney. neboť nehybný torpedoborec byl ideálním sílem. Větší část posádky proto odeslal na člunek k blízkému pobřeží, a s napětím očekával vývoj událostí. Před desátou hodinou přiletělo k ochraně ochromené lodi sedm zeke. Když se však o 20 minut později objevilo 11 amerických třenhlavých a deset torpedových bombardérů doprovázených 18 stíhačkami, bylo rozhodnuto. Po jejich odletu měli Japonci o čtyři stíhačky méně a Nagatsuki hořel od přídě pozáď. V odpoledních hodinách přišel další nálet dvoumotorových Michelů. Na hořícím torpedoborci explodovala skaniště střeliva a doslova se rozpadl.